Po dvou letech se do litoměřického kina Máj vrátili fotografie Rostislava Krále. Tentokrát si autor pro návštěvníky připravil výstavu s názvem Detail. Fotografie vznikaly zhruba před půl rokem, měl jsem rozpracovaný tři témata, tak jsem se rozhodoval, do čeho půjdu, nakonec vyhrál ten Detail. Ten, kdo vysloveně čeká makrofotografii, tak ta je tady zastoupená tak z jedné třetiny a zbytek je tak trošku subjektivně spojatý. Detaily Rostislava Krále si budou moci milovníci fotografie prohlédnout také v únoru na magistrátu v Děčíně, kam se výstava z litoměřického kina přesune. Čtvrteční vernisáží výstava Detail v kině teprve začala, autor má ale již připravené další zajímavé téma na výstavu příští. Na příští rok se chystám udělat výstavu hor, jak tuzemských, tak ze zahraničí.